Ale mami, my si chceme ještě hrát. Nám se nechce ještě spát. Ale šup, už je pozdě. Do postele. Ale tak aspoň pohádku, víš, přece víš, že bez pohádky neusneme. To je pravda, to už bys mohla dávno vědět. Tak dobře, pohádka teda bude, ale až v posteli. Dobře. A jak tu ovodníkovi? Ale proč na ovodníkovi? Tu máme furt. Já bych chtěl něco dneska nového. Počkejte, já jsem teďka slyšel o polednici. Děti, nehádejte se. Já vám povím příběh o nočním košili. Kdysi dávno, pradávno, žila jedna dívčina jménem Markéta. Ach, Janku, kdy už se konečně vrátíš domů? Tenhle dopis čtu u poštu 155. A od té doby se mi neposlal žádný mail. Hádej. Má drahá a nejmilejší, tenhle dopis ti píšu v temné noci pod slabým světlem svíce, neboť i pouhá myšlenka na tebe mě hřeje u srdce v těchto temných dnech. Již dlouho to bylo, co jsem naposled viděl tvůj úsměv, slyšel tvůj něžný hlas a má bolavá duše se k tobě neustále upíná. K tobě, má jediná, můj drahý. Ať už je konečně doma. A jestli ne, tak to vezmu do vlastních rukou. Potřebuji vidět svého milého, ať už to dám cokoliv. Ohni! Kráva blbá! Co tu pohledáváš, děvenko? To snad osud, co hledáš? Samozřejmě, že ne. Tebe láska sem vede. Ano, láska. Prosím, poraďte mi moudré věškyně, co mám dělat, abych zase viděla svého milého. Aby si svého milého viděla, tyto předměty si musíš vzít. A jeho noční časy obléci. Jako jeho pyžamo? Dva samozřejmě, smíš ho vidět pouze ve snu. A aby ve snu tě navštívil, Až v 11 spát jít smíš a celou noc lampu rozsvícenou nechat musíš. a na to musíš vzít tento čirý křišťál. Tento čirý křišťál a... Ale co to povídáš? Potřebuje přeci tuhle krev rudou jako láska. Ale kde pak potřebuje lásku čistou jako křišťál a proto jsme si vzít tento drahokám. Ach samozřejmě, jak bych mohla zapomenout. Já hlava děravá. Ale pamatuj. Tvůj drahý tě navštíví pouze ve snu, když budeš mít tyto předměty u sebe, až půjdeš spát. No, tak lepší ve snu, než nikdy. Děkuji vám, moudré věštkyně. Ty, už se nevracej. Ale ona spí. A já třeba taky, ale co budu dělat? Já ho nechci budit. Asi ale fakt spí. Ale já to nutně potřebuju vidět. Jak to dopadne? No to já bych taky ráda. Já fakt nevím. A tak... To je taková těžká otázka, protože když ji zbudíme, ona bude zase protivná a to mě za to fakt nestojí. Jo. Ale prosím, asi, já nevím, jestli to je dobrý nápad. No a pak šla dívčina spát, ale kde je? Jak je to kde? Tak, snad mě tedy navštíví, jak řekli. A jak to bude dál? Mami, jak to bude dál? A tak 11. odbyla a lampa ještě svítila. Má drahá, no tak, dávej. Nebyl ani den, že bych na tebe nemyslel. No tak, pojď, svítejte.
vrátil. A můžeš mi říct, kde ses celý ty roky toulal? Víš, jak dlouho jsem na tebe čekala? Prosím tě, kde jsem se toulal a netoulal? Není to přece jedno. Pojď, budeme se trošku projít. To mi dali ve věštírně. Prý, aby mě ve snu chránili. Prosím tě, od čeho? Zahoď to. Zbytek si jako necháš? A tohle? No ale tenhle, ten je celkem hezký, ne? Dal by se střelit za slušný prachy. Tohle jo, prosím tě, si tady ve věštírně, dostaneme ti nějaký padělek a bude ti pěkně k čemu. Prosím tě, zahoď to, už tam skoro den. To je asi pravda. Ale vždyť, Honzo, to je hřbitov. No jo, tady já bydlím. To je jako moji kámoši. Tak tohle jsou tví kámoši? Já tupá, mělo mi to dojít. Jasně, že jsou ty tví kámoši. Však jsi už dávno mrtvej. A teď, bez těch předmětů od těch věštnír, jsem strašně bezmocná. Pomoc! Pomoc! Počkej, já to vezmu. Ne, to je příběh jenom našeho stariny Káji. A teď už dobrou noc a hezké sny, děti.